posrané strachy. 45 minut, mě tam drtili, dusili, ty vole. Příšerný, jako příšerný. Fakt tohle to nechcete zažít, ty. Tak, zdravím. Letiště. Mlha jako prase. Jive. Já nevím, jak to, jestli to jde na kameře vidět. Paťužek. Jednička. A jdeme. Jdeme na check-in. Jinak teda ptal jsem se na, abyste měli nějaké informace. Jelikož jsem samozřejmě chtěl nějaké last offer. A Kateří a Emirát to mají udělený tak, že pokud nepokračujete do 24 hodin, tak vám nejsou schopni dát last offer na první let Praha-Doha nebo Praha-Dubaj, ale dají vám pouze last offer na ten druhý let, což já jsem dostal. Takže 20. letím z Katmandu, teda z Dohy do Katmandu, letím business třídou, takže uvidíte sami a budeme to moc porovnat. Jestli v tom je velký rozdíl, jestli to stojí za to nebo nestojí. Ta cena nebyla úplně extrémní. Chtěli za to jenom 4 000, protože za 5hodinový let si myslím, že je hodně přijatelný za ten upgrade. Takže tak. A 300 recitička, piděl tady Lko Prádova. Kateři, mlha jako prase. Vidím hovno zase. To jsem musel zatančit makarénu, aby mě to zaostřilo. Hello. Should you have your body mask ready? Thank you. Tady máme všechno. Nevidíte ani čudlíky. Welcome. Aha. To mají tak ušmatlaný už ty logo, že normálně ty tlačítka nejdou vidět. Hraju si Backgammon. A je to docela na Pikachu, protože to má dotykový displej. Takže kolega před mnou je docela nervní. Jak mu ťukám do toho. Internet neběží, hodinu zaplaceno za $10. Hodinu mi to neběží. Jídlo v pátý řadě, jo. Už jedno jediné jídlo na výběr, masakr. Takže Qatar Airways, totální propadák jako. To jsem zajímavé čekal v té business třídě, ty vole, pozítří. To bude asi velká paráda. Jinak teda musím říct, že teda to jídlo, tak se aspoň můžete podívat, proč lítám biznisem, jo. Tady jsou asi tři kousky hovězího masa, tady nějaký ten, kouska je vytáhnutá, studená, takže jako musím říct, že těžký propadák, nikdy znovu. Tak, mám za sebou příšerný let. Já zdravím a řeknu vám jako, že let úplně na Pikachu. Uvidíte ve videu, nebo už jste viděli ve videu. A máme, kolik hodin, ani nevím. Přátelé, jsem úplně rudej. A řeknu vám hned proč. Máme 1:45. Takže 30 minut, než jsem prošel přes pasovou kontrolu. Masakr. A pak si mi samozřejmě vychytali, že jo. Oni mají označený normálně kufry, kde oni tady to ještě čekujou. Jak to přiletí. Tak mě pípnul kufr, jak jsem procházel tím. Hnedka měli na obrazovce, co se jim tam nelíbilo. Takže, ty krávo, přátelé, takhle, ale takhle mě nikdy nelepilo jako dneska. I když teda všechno mám jako v cajku. Ale ty vole, já mám s sebou prostě různý antibiotika, že jo, protože jo, do Indie, takže prostě nějaký antibiotika, nějaký lexauriny, jo, všechno to mám prostě na předpis. Jenže u nás ty předpisy dáváte vlastně v lékárně, že jo, takže o to pak nic nemáte.
Ještě jsem si sebou vzal, ty, ty papíry. Ty papíry od těch věcí, od té repaty a od toho růstňáku. Jako mazec. A jako ty vychytaný všechno. Já jsem si debil ještě nebral BCAčka v tom, v Pixli. Bral jsem si, dal jsem si to do i protein, dal jsem si to do sáčku. Tak samozřejmě nevěděli, co to je. Tak ty vole, já úplně posraný strachy. 45 minut, mě tam drtili, dusili, ty vole. Příšerný, jako příšerný. Mě z toho ještě teďko zlé, ale brutálně. Takže se těším prostě na pokoj, ty jo, lehnu. Normálně prostě nepůjdu ani jíst. Ten blivaj, co jsem měl v letadle na 5,5hodinovým letu, to jako všem, to jsem zajít, co mi na to řeknete. To jako se fakt Qatar Airways předvedl. Jo, a masakr, zabavili mi selfie, samozřejmě ten, že jo, zabavili mi ten teleskopický opušek tady na letišti. To jsem ještě, našel jsem to podepsal a šel jsem, nic, prostě jsem neměl žádný ten teleskopický obušky, takže přátelé, nikdy nesmíte, jestli to letíte přes dohu a stojíte, zůstáváte v doze, tak to nesmíte sebou mít. Pepřový spray mě taky kontroloval, ty v pohodě, koukali na mě, ty vole, jsem nějaký ty vole vyzbrojený agent, ty vole, nebo nějaký drogový dealer, ty vole, mě, ty vole, to bylo příšerný. Fuj, tajxlo, ty vole. Teď se mě tam podávali, ty vogo. Prostě mazec, jako, fakt tohle to nechcete zažít, jo. Katarská centrál 500. 500 je to zhruba krát 6,3 plus minus, jo, nechytejte mě zase za slovíčka. Jo, prostě bylo mi řečený, že 1 euro je zhruba 4,25 katarských kurtě. Takže když jsem to nějak také propočítal, tak to nějak mělo tak sedět plus minus. Jsem v 10. patře, vysíplíčka, this rooms. Tak si dáme zase opening, ať už to máme kompletní, ty vole. Doufám, že jsem Kataru tu vezlat za něco. Ty vole, mě úplně zle z toho všeho, ty vole. Ještě musím se objednat jídlo nějaký. Nový oddílek, to vypadá. Očividně to. O, tak to je jako, hele, a standard room, jo lidi, standard room. Jo, jsem nechal zpropitný, protože neměli na rozmění. Takže lidi, sledujte, jo. Standard room v Kataru. Standard room v Kataru. A platil jsem za dvě noci, ne úplně extrémně, platil jsem si 3,5 tisíce ze snídaní included, takže sledujte, to je jako masakr. Takže v Kataru mají standard room, jo. Ten mazec. Takže jedno sejfík, ty všechno možný. Ty vole, ta koupelna? To je trošku jako mega koupelna, ne? Ono, nevím, jak to, já nevím, jak to bude vidět na té kameře. Ale to je mega obrovský. Kráso. To je jako mega obrovský. Úplně nový, ty jo. On to bude asi trošku zkreslovat, ta kamera, si myslím. Protože to, nevidíte, jak jsou vysoké ty stropy. To je fakt mazec. Jo, to jsou prostě obrovský stropy. A teď tady takováhle velká místnost. Tady se bude dát a válet, tyjo. Hele, takhle. A výhled na dohu. Výhled tak, možná tak dámhle někomu do zadní části těla. To je tak můj výhled. Někomu do bráku. Plaza, in. No, úplně stejně jak Dubaj. Takže tohle. Tady mám tomatovou plívečku a tady mám cezar salát. Lehce, jo, prý s kuřicím masem. Tak jsem do toho tak jako kouknul. Moc toho kuřicího masa tam teda ovšem není, ale jo, dobrý, je tady ještě tady nějaký. Jo, dobrý, nějakých pár gramů tam je. A za tyhle ty dvě věci jenom. Za tuhle tu plívku a za ten salát jsem zaplatil 125 katarských liár, nebo něco takového. Teď jsem zapomněl tu měnu. Ty vole, jeden je 6,03, už jsem to zjišťoval, je to 6,03, takže jsem vlastně za to dal nějak 700, ty vole, asi 30 korun za tohleto. Ty vole, to je masakr.
Tyhle, taxík mě stál 50, bylo to asi 10 minut jízdy. Ty hotel sice levnej, 1700 ty vole, nebo kolik, nebo jsem pak platil za noc. Ale ty vole, to jídlo, to je masakr, ty vole, masakr, přátelé. Takže prostě se vám jenom ukázat, že v Kataru je to fakt libově drahý. Dobré ráno, zdravím. Tak, já jsem vystylovaný. Bordelos všude. Mega pokoj, že to ukážu přes den. Teď vám ukážu asi takových, teď bych to viděl na takových 40 stupňů. Včera, když jsme přistávali, tak bylo 34. Teď je asi takových 40, abych to tak viděl. Kolik hodin. Je tady jenom o hodinu víc lidi, takže to je docela mazec. 10.45. 10.45 místní? Jo. 10.45 místní, po snídaní. Hej. Pomodlenej. Přátelé, tady mají Korán na pokoji a tohleto bych řekl, že to je na zem, že jo? Tak jako dostanu tam modlící jejich kubereček. Nebudu to radši provokovat. A proto jsem si dal na krk kříž, ty vole. Tak jsem zvedal, co mě kluci řeknou v ulicích, a to radši schovám pod tílko Koránek. A vyrážíme na nějakou túru. Ty vole, to je šok! Ty krávo, z té klimatizace zase brrrr! Ty vole, už jsem zase, a teď jsem v tom, těch, tyhle, tady je tak 50 stupňů, ty vole, to je mazec. A zrovna nám hrajou tady nějakou modlibečku. Jinak teda Doha je takový jako novější město, furt se všechno staví ještě. Tady už je ambulance pro mě nachystaná, protože je asi tak 150 stupňů, takže za chvilku dostanu brutální headek. A lidi, tady je Museum of Islamic Art a vedle máte nádherný výhled na Dohu. Ty, měl jsem si ten dron sem, tak jsem to mohl risknout. Ty vůbec, tady bych je měl hnedka by mě vezli, ty vám říkám, hnedka by mě vezli. Muzeum islámského umění. Je muzeum umístěné na jednom konci 7 km dlouhé korniče v hlavním městě Katar v Doha. Toto je vlastně, korniče je vlastně ta promenáda, která je 7 km dlouhá. Stejně jako u požadavku architekta EMP je muzeum postaveno na ostrově u umělého vyčnívajícího poloostrova v blízkosti přístavu tradiční lodí, což vidíme vlastně za mnou. Účelový park obklopuje budovu na východních a jižních fasádách, zatímco dva mosty spojují jižní čelní fasádu s hlavním poloostrovem, které drží park. Západní a severní fasády jsou poznamenány přístavem představujícím letovou minulost Kataru. Muzeum islámského umění představuje islámské umění ze tří kontinentů přes 1400 let. Její sbírka zahrnuje kovové práce, keramiku, šperky, dřevěné práce, textil a sklo získané ze tří kontinentů ze 7. až 19. století. V muzeu sídlí sbírka prací zhromážených od konce 80. let, včetně rukopisů, textilů a keramiky. Je to jedna z nejkompletnějších sbírek islámských artefaktů na světě s položkami pocházejícími ze Španělska, Egypta, Iránu, Iráku, Turecka, Indie a Střední Asie. Muzeum je ovlivněno starobylou islámskou architekturou, ale má jedinečně moderní design zahrnující geometrické vzory. Je to první svého druhu, které představuje více než 14 století islámské umění v arabských státech Perského zálivu. Obchody o celkové ploše 45 000 metrů čtverečních. Muzeum se nachází na umělém poloostrově s výhledem na jižní konec Doha Bay. Stavbu budovy provedla turecká společnost Baytru Construction v roce 2006. Ve věku 91 let se architekt muzea EMP Had vyhnal z důchodu, aby podnikl tento podnik, cestoval po muslimském světě po 6měsíční cestě, aby se seznámil s muslimskou architekturou a historií a četl muslimské texty, aby inspiroval jeho design.
Hlavní budova se skládá z 5 podlaží, hlavní kupole a centrální věže. Je spojena se školským střediskem prostřednictvím velkého ústředního soudu. Pes využíval krémové vápence pro vnější fasády, aby zdůraznil různě odstíny během různých časů dne. Pět poschodí je pokryto skleněnou fasádou na severu a poskytuje panoramatický výhled na Perský záliv. Interiér budovy zdobí několik islámských umění a velký kovový lustr visel nad hlavním schodištěm vestibulu. Mnoho prvků nalezených v mešitě Ibn Tulun je v budově zastoupeno jako abstraktní forma. To umožňuje dohodu s hodnotami a principy postmoderní architektury, historický trend, který synchronizuje modernitu a historickou islámskou architektonickou identitu. To muzeum je vyznačeno tím, že má každý den úplně jinou otvírací dobu. Každý den. Selfietička zakázaná. Dostal jsem ještě přes rameno šáteček, aby mi nehledli ramena. Ale fotky jsou povolené, fotky, video bez problémů, takže já si tady dám nějaký drinčiček. Kafičko nebo něco, anebo tamhle nějaký gift, jo, gift shop, aha, ne, v gift shopu nic moc zase nepokoupím teda, ale jo, něco tam koupím. Wow, to je mazec, nádhera. A líbí se mi, jak mají prostě tu svoji kulturu, prostě dali mi šátek, tyho bych zakryl ramena. Selfietička zakázaná, takže já se musím bez selfietička, tak jsem to tam musel nechat, tak mi pak bude vracet. A takže podíváme se do muzea aspoň a uvidíme nějakou jejich kulturu. A přátelé, před krm, ty vole, tamhle v té lednici, ty lednici mají neskutečný zážitosti, ale neskutečný, ty vole. Tak jsem vzal tu nejmenší zlo, snad si myslím. Je to nějaký triple chocolate, co si, ty vogo, nějaký ten mus, to je bomba. A Cezar salát. Takže jako předkrm si dám cukry a pak si dám Cezar salát. Takže začínáme žrádlem. To mi nakreslení ve škole, ve školních hodinách, to je jako na anatomii, co namazec. Obrovský prostě, mega obrovský, já jsem nějaký modrej, jsem byl z výtahu, tak jsem nějaký modrej a tady zkusím asi koupit něco do, zase do,
nějaký památečních těch, ať máte něco i z těch zemí. Myslím si, že jako ta historie a všechno, to muzeum tady je fakt jako úžasný. Samozřejmě, co se děje ve světě, nemá s tím nic společného, takže s tím islámistí a podobně to úplně něco jinčího, než to, co opravdu je islám asi zřejmě je, jo. Nevím, je to můj názor. Ale jako historie má fakt jako úžasnou. Ty meče, prostě, ty dýky, pistole, brnění, různý artefakty, fakt jako musím říct, že se mi to hodně líbilo. Takže, vidíme se večer z marketu. Zdravím vás, přátelé, večer, nebo kamaráde, jak chceš. Uvidíme, jak to bude mít kvalitu večer, vypadá to nadějně, tak a lidi, tady tohle všechno je ten populární tradiční market. Za mnou je nějaká mešita a tamhle vzadu je světelná doha. Světelná, určitě světelná. Světelkující, tak. Trošku přibližím. Tak. To je nějaký turecký tyjo nebo něco. Tyjo, jak to mají hezky v té pevnůstce tady. To se mi líbí. Mají hrčky, to mě zajímá, že jo, klasicky. Tyve, tohle tady mají fotbalový pohár. Pro vítěze, na mistrovství světa, hele. To je mazec. Normálně mistrovství světa mají pohár, tak to je úlet, tyjo. Tak tam zase něco koupím, nějaký magnetky a nějaký pohlednice a potřebuji koupit tašku. I s tadyma nějaký mečík. Ty krása. Tady honí tvé na holuba, ty vole. Udělá laserem do voka, ty vole. Ale taštičky. Taštičky, tady budu potřebovat koupit nějakou tašku, ale to jsou dámský, tyjo, chtěl by to jako nějaký pánský, aj. A mi to strašně hezky tady. Tady mám tady běží klimatizace. Luxusně. Ale čisto, jo, vidíte to, jo. Čistota. Žádný prostě jak v Egyptě, nebo tak. Všude samý látky. Tyjo, tady bych nakoupil, netka si udělal, tyjo, povlečení a všechno možný. To je ty uličky, to je mazec. Tady sedí kluci, ty vole, musím opatrně, tyjo. Sedí tam, ty vole, koukají na mě. Otvírá se jim kudla v kapse, ty vole, říká si, ty vole, kurva, teď ho musím někde podříznout. Nebo co, hele, Animal Park. Tyjo, to mě ale baví, lidi, to je fakt jako super. Ty uličky, ty jsou úplně boží, to je normálně. To je super, ty uličky. Takový zvedím, jak tady, tyjo. To je super. Tyjo, to je boží. Kuča, to se fotit, hele. No problem. Ty jo, oni tam ty pejsany, ty jo, malinci. Ježiši, jako usnul normálně hlavu v tom, v jídle, ty vole. Malej. Ty jo, chudinky. Malinka, ahoj. Ahoj. Ty vogo, abych si vás vzal všechny, ty vogo. Mě umějí do breku, ty vole. Mě umějí do breku z toho. Hej, já se na to nemůžu dívat. Já musím jít pryč. Tohle to je šílený, ale. Ty krávo, to si dělají prdel, ne? Ty želvy tamhle. Tu na želev, tyjo, ti ptáci, vůbec nemají žádný pohyb. Ty krásu. Si dělají prdel, ne?
Kuřata, ty vole. Andulky. Úplně totálně. Ty vole, tady mají tyhle, ale. Tak tohle to je jako úlet všem. Tak jako nevím teda, no lidi. Jestli jako tohle to je úplně košer. Že mi to, aj tak. Asi s tím tady nemají problém, ale jako... Úplně bylo do breku z těch psů teda. Jako těžce do breku. Musím teda říct. Chudinky tyjo, horko jako blázen. Dějte se, já už jsem zase druh mokrej. No nic, tak já jdu někam žrat. Sedím v restauraci. A objednal jsem si, dá se, uvidíte, žranici zase, se stavanem, konečně klasicky. Nic jako úplně lokálního tady teda přímo jako nemají. Klasicky turistický místo, ale jako tady jdou všichni teda šíšu. To já jsem řekl, že ne. Ale dal jsem si king guláš. Jak jsem na to zvědavý, jaký budou dělat guláš v doze. Dal jsem si nějaký vegetable pancakes. Vypadalo lokálně. A dal jsem si nějaký fresh, nebo co to bylo, nějaký barevnej, tak jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat. Tak mám tady ty svoje vegetable pancakes, ty vole. Tak jdem na to. Takový jako... No uvidíme, no. Ty pika, vůbec pánu, co je red, ty vole. Spodní. Koko. Ty vole. Tak mi taky mohla říct, že to je třeba jako monster horký, ne? To mám dost. A teď přinesli ten guláš. Tak, pojďme se podívat na King guláš. Tak to vypadá guláš. Hovězí guláš s houbama. A k tomu takhle nějaký tyjo těstoviny. No. Tak takovýhle guláš já neznám. To, tak mám hlad, takže jdem do toho. Musel jsem si koupit taštičku. Ta 40 těch jejich, 6x4, 24, 240 korun. Jebat. Ale to do toho sem normálně vleze i dron. Celý trip můj do Dohy. Jedna velká katastrofa. Největšího kalibru. Říkám vám, nikdy jsem neměl v životě větší strach. Jako tady, kdy jsem už se viděl ty vole někde zamřižovaný. V Kataru. Doha za mě. Jedna velká katastrofa. Celý ten trip. Od počátku prostě špatně. Ekonomická třída Qatar Airways. Jsem nejzklamanější na světě. Protože jsem očekával fakt opravdu hodně. Očekával jsem neskutečnou pecku. Jestli jako Kataři patří mezi vlastně nejlepší aerolinky na světě. Nevím, uvidíme zítra. Zítra poletím business třídou do Katmandu, Katarama. Takže to můžeme porovnat. Ale ekonomická třída Qatar Airways. Jako lidi, radši leďte přes Dubaj a leďte Emirátama, stojí to míň peněz. Takže tak, takže musí být mý názor a těšte se na zítra. Takže čau.